Famous, everything ready? I'm ready.
origin, and yes, it's all nice, and I hope we have fun here. Me too, it's good luck for you, and say it's Italian rider and a special Massimo Roccoli, say Bocca Lupo Joseph, and say it's Bocca Lupo, it's big fortuna, eh? It's, I mean, that's a superstar in Ožice. Thank you very much for your visit. Vamos, come in Ožice. Thank you. Vamos, rider, big congratulations for good result in before. Slovenské road racing je na scéně, účastník závodu Isle of Man, Miro Laké, Svoboda, Slovákia, jeho jama, tak co, ty Ahožice, připraví nám všechno. Ahoj, no tak dúfam, s Martinsom jsme dali do toho tuto krásku, tak na tom budeme všechno fungovať podľa predstav a došli sme si trošku relaxovať. Jako zrelaxovat tak, že jako rozsvičit se v Ožicích, to je relax. Ano, to je největší relax, co může být, má i pršet, tak si nemusím tak rychlo. Ale ty si hned do toho i Krakonoši k tomu bude přát určitě hodně zdaru, protože to jsou tady přeci jenom u nás trošku nižší hory než u vás ty Tatry, hele, ale my to můžeme zvládat taky dost dobře. Ale v těchto horách jsou časně jako ty naše kvůli. Prosím tě, řekni mi na Manu, vím, že prostě ne vždycky se tam všechno povedlo, bylo tam prostě neuvěřitelný pronásledování, technický smůly, ale nakonec ten závěr přeci jenom ten zkrácený dojetej závod, určitě za mě dobrý zážitek. Ne? Ano, zážitok to bol každé jedno kolo, každý jeden kilometr, to je tam vždycky zážitok. A takisto aj tie všetky veci, čo sa diali, oni proste to tak všetko malo byť. A sa to všetko posunulo niekam lepšie. Tak doufám, že ti to vyjde tady v Ožicích a držíme všetky palce a piesti. Veľaký sloboda! Ďakujem a krásne si to určite všetko prajem. Príjemné zážitky, tie krásne slovo, jak sa to prekladá. Tak. Určitě, nech si nový míra, davu, fanoušku, faninek, special, všechno. Tam je Kamil Holán, ale dostat se tam podle docela najistý rodičej. Na poslední chvíli, aby měli prošli technickou a tak, aby jsme se ukázali i úplně v nových barvách. A mám tady bohužel místo Kawasaki, je tady BMW, protože v pondělních testech, nebo na začátku týdne jsem měl testovat do Mostu a bohužel Kawasaki vypovědělo službu úplně po všech patálích, co jsem měl s elektronikou, tak prostě to nevydržel motor, takže na poslední chvíli jsme sehnali, že mám dobrý kamarády, který mi půjčil motor, takže mám tady BMW, tak sám jsem zvědavý, jak to bude. Určitě půjde podívat dnes na otevřený scéně U. Taky jsem dostal informaci, že to tady nemáme příliš zdržovat, protože zase musíme vidět, co máš tady na přilbě, to znamená plná šest, nejenom dívku těch tvarů, ale rozumíš hlavně film, prostě, který je důležitý jako zpropagování obecně celého tohohle nejhezkého sportu na celý této planetě, takže tam, co máš, hodně úkolů, ale já se tě ještě zeptám právě na šestý stovku Triumfa, krásný barvy, všechno připravené do Podnavy, jestli to vlastně realizoval v Těbrady a něco dalšího připravil na Triumfu, nebo je v té výbavě, jako to bylo na jaře. Jo, motorka je stejná jako byla na jaře, tak doufám, že pojede stejně dobře jako předtím a moc na to těším. Tady celkem nebylo co vylepšovat, nebo ono teda vždycky je, ale myslím si, že je připravená dobře. Takže uvidíme, jak to bude, no, tak jak hlavně by nám vyšlo počasí, jo. Ale to je jedno, no, tak jsem to závody, já myslím, že to bude tak krásný dohodný. Určitě přejme si Kamil šrám, ale všechno dobře slepený. Prosím tě, nevěnuj se krásným ženám a dívkám, jo, teď jsem tady u tebe, jako jo. Máš tady pár vteřin slávy s mikrofonem, tak co, jak se máš? Mám se úžasně, ty jsi krásnější než ty holky, takže to je jasné, že se ti musím věnovat. Takže samozřejmě těšil jsem se do Ožic, je tu bomba atmosféra a super lidi, takže
nadšenost, zase nadšenost. Jo, určitě nezapomeňte, sedmička, prostě Karel Čupa, Brantner, Josef máš 17, jasný, sorry, ale ta sedmička tam musí být a prostě krásný barvy, který k tobě nějak patří a tvý pojetí jízdy a držíme všechny palečky. Já moc děkuju, těším se na diváky a doufám, že vás bude hodně kolem trati a můžeme podávat ty nejlepší výkony. Určitě, jasně, a já teď tady překvapuju. Chtěl jsem říct, že to jsem sem jel až neděli jenom. Stavoval jsem se u Lidlum a já jsem neviděl, jak se jmenuje. Super, little bit speaking Czech is, I think it's much more better for my German. Of course, and bike ready at Centralkis, I think Times is organizator is preparing his hard job and I think it's everything good. Yes, they did an amazing job the last weeks and we went here on Monday, so everybody working so hard, thanks on our side, so we just give them a good show and hope you can enjoy the time here and thanks for all. Thank you very much. Mám Kevin Fuchse, no, McMahon. Wolf is Schuster. Okay? Teďka tady byli nejen jako Lencovové, jako Sáhá, další významná výměna, ale tolik špičkových závodníků, jako nabíží letosní generace, tak ale jako výměna. To není jenom o Danny Johnsonovi. Určitě a zážitý kraj, jak samozřejmě s tím předním městem. Maybe time is running and you will have this go out in for Lavičko. Máme poslední 3 minutky, tak to mělo teda uznámili. Zastavil jsem se u vás, ještě není všechno popřáno, ale možná co ty bys za vlastně váš, nebo to vypřála diváků na naší češtině, aby si to užili. Panděte, co to půjde, a víš, co já jsem dostal ještě vzkaz, prosím tě, mám to napsané. Je na komentátorském stanovišti asi 4 cm fixem, že taky prosíme všechny, aby lidi dbali nejenom se zdržovali těch místek k tomu vyhrazeným, ale prosím vás, pozor na cigárka, pozor na depot na plavky, zatím dá neprší, ono třeba sprchne, ale možná to všechno vyjde zase s časem jinak a asi či tam mají ode mě, mám velký nápis a prejde stále upozorňovat na možnost za nebezpečí čtyřáři, takže prosím, everybody, big attention for hlavně. Jak bychom to řekli anglicky, Leničko, asi či prosím, aby jsme byli upatrní s neotevřeným ohněm. Oh, thank you very much, it's famous, thank you very much. Takže děkujeme moc, tedy se ta půl hodinka nebo něco přes půl hodinky pomáhá chvíli, děkujeme si, protože každý den chvilku dáme půl k tomu.